Dobrý večer, dámy a pánové, vítám vás na první části pozápasové tiskové konference. Vítám tu také hostujícího trenéra Zdeňka Šťastného, který nejprve zhodnotí utkání a poté dostanete prostor pro dotazy. Tak já jsem samozřejmě zklamaný, protože z porážky sice patří fotbalu. Teď to naše první ligová, teď na podzim. Bohužel, my jsme nastoupili dobře do zápasu prvních 5 minut, nechali jsme si dál branku. Vstoupili jsme na moje gusto profesorsky, sice jsme kontrolovali jakoby hru, ale chodili jsme do soubu, nebyli jsme prostě dobře připravení, branka nás probrala, no a pak si myslím, že ten zápas měl naprosto takový stereotypní scénář, kdy jsme dobývali, jsme hráli. Vytvořili jsme si šance první půli, 2-3 gólový, to z mého pohledu naprosto jasný, Nivaldo, Ricingy, ve druhé půlce Mahmutovič, tak dále, zakončovali jsme, bohužel, nepamatuju si výma krásný gólovou Steinera, že by Boleslav kromě závaru ze standardy, že by gólovou šanci měli, no ale jsme dneska doplatili na to, že jsme branku prostě nedali, myslím si, že prohrálo naprosto jasně lepší mužstvo, ale to bohužel nám bude nevrátí, takže z tohohle pohledu jsem zklamaný, ale když odmyslím začátek zápasu, tak si myslím, že jsme byli jednoznačně lepší mužstvem celý zápas, bohužel bez volového efektu. Tak, díky za hodnocení a teď prostor pro dotazy. Kdo zahájí? Zvučím to, že teda ten brankostroj k jim jste rozdělili, pozím se zasekl. Tak, kdyby znovu říkám, čím to nevím, myslím si, že trošku tomu chybělo to, že jsme měli ustát 10 minut, pokud by ty situace přišly za stavu 0-0, tak by určitě jsme góly dali a možná by ten zápas vypadal úplně jinak, ale mám takový pocit, že nám trošku v tomhle ublížil ten zápas nepovedený ve Vansdorfu, ať se nám to líbí nebo ne, bychom tam nehráli kompletní. Ale když jsem tam pak ty hráče dával do zápasu, tak už se do šancí dostávali, aby jsme ty branky neproměnili. Tak mám takový dojem, že se to trošku přineslo do dnešního zápasu, teď mám na mysli to proměňování, ale to nejzákladnější z mého pohledu je to, že jsme do toho zápasu nestoupili, že jsme pustili Boleslav do vedení, která pak se soustředila, nechci říct, že jenom bránila, to ne, ale ta její defenziva byla samozřejmě pozornější, než kdyby ten zápas byl delší dobu 0-0. To je jedna věc, no a druhá věc je, tak to prostě do fotbala chodí, někdy do čeho kopnete, tak tam spadne, no a dneska ani ty nejvyloženější, to co zahodil Francis Ricingy, to co zahodil Mahmutovič, to co zahodil Rivaldo, no tak to, co k tomu říct? Díky za odpověď. Další dotazy. Pavel Kalouš, Deník Sport. Přesně. Nezadrhne se ten rozjezd, takhle vlastně nový sezóně, kdy máte za sebou velký černý týden, vlastně vypadnutí z poháru a první porážku. Protože jakoby každý bude interpretovat, takže i konec s tím rozletem Teplic. Nebo máte pocit, že to takhle nebude? Ne, tak kdybychom tady dneska vybouchli Hrně, tak samozřejmě by to něco signalizovalo, ale myslím, že to nebylo. Za prvé, za druhé, někteří psali, jak je to všechno famózní a vynikající a srovnávali nás s Plzní, no tak samozřejmě já jsem byl střízlivý, nikdy jsem takovýhle nesmysl nevypouštěl a věděl jsem, že ne všechny zápasy vyhrajeme, takže nebudu dělat tragédie ani prostě z jedné porážky, to v žádném případě. Znovu říkám, já úplně odpojuji zápas ve Vansdorfu, kde ten náš výkon byl. Byť ne v kompletním složení byl špatný, hodně špatný, ale dneska pokud nejsem už úplně, to nemám zkreslený, tak podle mého názoru jsme dneska sehráli velmi dobrý utkání znovu, ale prostě branky jsme nedali, takže nevím, kdo by se měl zadrhnout. Díky, další dotazy. Pokud nejsou, tak díky za účast na první části tiskové konference a za chvilku pokračují domácí. Díky.